Radišku. Najdete, nejdřív najde ty holku a pak pomáhaj ostatním, degeš. Fetka píše jaký darebák, díky za další TikToky, co? Radičky, GG's, takové věci, tak to tolik, že já nestíhám úplně. WTF? Robča, Robčo, vím, co mi to dal za dis? Co dělám? Kámo, nevím, proč Vojtu zdisoval Brunslík a mě Cookies Man? Nejvám, prostě proč nás dosovarou si autisti? Zajímavé jedno.